Nepadalo to na klidný večer, ale proklaté velkoměsto si vybralo svou další oběť. Ach jo, zase o jednu hezkou holku míň. Děkuji, tohle nebyla obyčejná smrt. Má na krku podlitiny očkrcení. Říkal jsem si, že tohle nemohla být náhoda. Tak ty jsi nebyla obyčejná holka z ulice. Na to je to moc kvalitní zboží. Myslím, že vím, kdo by nám mohl pomoct, pánové. Sorry, Charlie, ale zločin stejně jako já nikdy nespí. No, povídej. Našli jsme jednu slečnu podle vohozu z lepší společnosti tady dole u starého železničního mostu. Jo, tam dole. Hele, jestli byla fakt pěkná, tak zkus portorikánce Erika. Díky za tip. A hele, není to Erik Corzini? A do prdele. Říká ti něco jméno Agáta Vaňcová? Ale já jsem jí nic neprodal, už tam nejedu. Pohádku o perníkový chaloupce si povídej někomu jinému. Já jsem s oddělení vražd. Tak jdem. Cože, chytli jsme se kvůli zboží. Chtěla zase lajinu. Zadarmo. Prej kvůli starý lásce. Seru na ní. Pak začala vytahovat, že na mě co má. Tak jsem jí trochu pocuchal. To se mi dělá. Co zas provedl, že jste ho sebrali? On už je čistej. Jak Lilie. Tady pan Corzini prej něco celý odpoledne slavil v baru. Spíš zapíjel, je tam už od otevíračky ve 2 hodiny. Co je? Pan Tomas Weinz? Kdo se ptá? Detektiv Nikolasin, pane, oddělení vražd. Myslím, že byste se měl také posadit, pane Weinzi. Bohužel pro vás mám dost nepříjemné zprávy. Našli jsme vaši ženu mrtvou. Cože? Zatím není nic jisté, pane, ale vypadá to, že byla uškrcena a schozena z mostu. Nevíte, co tam mohla dělat? Já nevím, měla být v klubu, tak jako každý den, skoro. V jakém klubu? Chodila pravidelně do jazzového klubu La Fabrika. Charlotte, co je to s tebou? Nevím, dej mi chvilku, jdu si dát něco k pití. Promiňte, Charlotte, detektiv Nicholson, oddělení vražd. Koncert začíná až v 9, jste tady brzo. Bohužel, jsem tu spíš kvůli Agátě Vaňcové. Včera večer někdo zavraždil. Hádám, že jste se znali. To ano, byli jsme kamarádky. A netušíte, kdo jí to mohl udělat? Podle mě má v tom prsty ten její žárlivý manžílek. Věděl, že měla aférku. Tak jí hlídal. Sám měl milion ženský. Chtěla se s ním rozejít, ale asi to neunesl. A vy víte, kdo to byl? Ten její milenec? Ne, ale myslím, že jí manžel nechával sledovat. Pane Vaňci, proč jste mi neřekl, že jste nechal svou ženu sledovat? Jak to víte? Řekněme, že jste rozšířil okruh podezřelých. Podváděla mě, zasloužila si to. Vypadá to, že budeme pokračovat asi k nám na stanici. Nebo snad máte alibi na ten večer? Nevypadáte na to, že by vás její smrt nějak vzala? Tohle jsem chtěl vyzvednout. Ano, nechal jsem jí sledovat. Ale to neschopný očko je vyfotil jen s nějakou kamarádkou. Ale já jsem si jistý, že mě ta děvka podváděla. Co si ženete, madam? Zase vy? Jste jako Kolombo. Asi jste mi posledně neřekla vše, víte? Tak jak to tady bylo s tou její aférkou? Měli jsme dlouhodobý vztah a její manželek si myslel, že má nějakýho chlapa. Ale tady na těch fotografiích vypadáte dost rozhádaně. Ano, to bylo včera ráno. Ona chtěla veřejně přiznat náš vztah. A to by se zpěvačce vašeho formátu moc nehodilo. Nemám pravdu? Zničilo by mi to pověst. Takže máte celkem dobrý motiv. Milovala jsem ji, v životě bych ji neublížila. Včera celé odpoledne jsem zkoušela tady v La Fabrice. Doktore, tak co pro mě máš? Oběť nezemřela pádem z výšky ani uškrcením. To si mi moc nepomohl. Budeš se docela divit, zadusila se. Zadusila? Měla v krku toustový chléb, prostě jí zaskočilo. Takže náhoda. Ano, děku, dost nešťastná. Smrtka má v tomhle městě dost vrácený smysl pro humor. Vrahem byl nakonec toustový chléb.